Restartoval jsem to a zdá se, že to bude dobrý. A rovnou jsem tady u toho rotačáku, kde jsem chtěl vyzkoušet ho urvat. Vemu si ho. Dobrý. Teď ho urvu. No jo, to jsem měl mít předtím, když jsem to tady kosil. Takže kam se to chci teďka vydat? Jo, koleňák už tady nic nemá, takže já musím za červenýma, to znamená sem. Tady byl vrtulník. Myslím, že tam byl, ale se na něj můžu vydáknout. Těch 100%. Jak to zahodím? Já si to tady ještě jednou proběhnu. Buď je tady něco na rozbití, ale spíš bych řekl, že tady bude něco na sebrání. I tou hlavní cestou půjdu. Kdyby se mi ukázal nějaký ukazatel, že někde něco můžu sebrat. No, životnost, no. Tu za prvý sebrat ani nemůžu, když mám plno, za druhý to stejně nic nepřidává. Tohle je rozbitý už. I taky nic není. Nic, nic, nic. No, na bednu, kdyby tady byla bedna, tak na bednu by se mi objevila šipka. Šedivá šipka. Ale kdyby tady bylo něco na zničení, tak na to se mi neukáže nic. Ale toho bych se zase měl všimnout. Kulový, zkrátka, pěkný kulový je tady. Vypadá to, že na sebrání tady fakt nic nebude. Zničení, co bych tady ještě tak mohl zničit. Tady nic není. Tak to fakt nevím. Podívám sem. Bedínka. 100% vymalováno. Tak, pakže to nepůjde. Hezkou fajfku tam mám. Tady byl někde ten vrtulník, ne? Nebo to bylo jinde? Nebylo to jinde. Takže ke žluťák, která k těm červenákům. Ty byly zábavnější, ty měly zábavný mise.
A hlavně je tam jenom Stronghold. U žluťáku bych musel dělat i jiný mise ještě. Takže jsem si to zamířil. Jenže to je pěkná dálka. Tak na to kašlu, to ne. To zkusím udělat speciální. Počkat, ono mi to zase neukáže potom, kde to je. Takže tohle je tady u toho rovného letiště. Tady nad kruháčem. Takže čtyřku, Ečko. Přeskočím animaci. Tak, extrakce. Když ona zase nejde posouvat mapa tady. To je dobrý, no. To nepoznám. Jo, tady je ten kruháč, takže tady by to mělo být. Jestli to není jiný kruháč, je tam nějaký letiště? Tam, tady je další kruháč. Tady je až to letiště, oni mě chtějí zblbnout. Takže sem půjdu. Mě vykopli. Ale mě to nevadí. Asi tam doletím, nebo že bych si tady ukradl nějaký auto. A teďka zaberu dolů, to by mělo vyníst nahoru. No jo, člověče. Stráže. Hele, tohle auto jezdilo. Ne, to nebylo, to není ono. Oni mají jiný. Tohle neznám. Berem. Jo. Ne, tak v tom už jsem jel. Nevadí. Ale teda moc si ho nepamatuju. Takže kilák s ním odjedu. Oni. Ježišmarja. Trochu jsem ho rozmixoval. Ale berínka. Jo, koukal jsem se na ocenění. A tohle bych mohl rozbít. Až budu někdy kompletovat hru. To je taková zábavná kompletovací hra. Koukal jsem se na ocenění a je tam například ocenění za 5 zabití, když ho přivážu k autu a uvláčím ho. A musí to být nepřítel, což je blbý. Takže myslím, že už 2 nebo 3 jsem takhle sejmul, takže to bych ještě mohl udělat. Tam byla nějaká věc. Takže za kopcem. Vezmu to mojí oblíbenou džunglí. Doufám, že to vyjede, ten brouk. Mezi 2 šutry. Vyjede, ale zůstane na střeše. Prostřel jsem mu gumu. Ty jsou hodný, ne? Ale... Je, taková základna. Tak zase trénuju, tady jsem přistával tím vrtulníkem, mám takový dojem, jestli je to ono. Nebo jestli mají podobný základny. Tak. No, nevím, jestli ten zvuk je hlasitější. Toho mluvení. Možná jsem ho stlumil omylem. Tak jsem tam s tím šašel minule.
pantofle, to co má ta ženská na nohu. Nesnáším tady ty šňůrky mezi palce. No, kidy, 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 furt to samý, jenom trochu jinak. Aby to vypadalo, že to má nějaký extra smysl. Skočím, výsadek. Zase budu chránit pablby, který mi polezou do toho. 18 kilometrů. From where I can hack into the enemy security and send out an order to stand down. We move out. Tady mám ještě nějaký cíl zadaný, ne? No, jasně. Já zase nemám náboje, já mám jenom pistolku. Oni mi nic nedají. Ale tamhle... Jednu raketu mám. A oni jsou tady dva. Dejte sem hlavy, tak. A hele, starý dobrý obrývání brány. Otvírání! Jsou naváděcí. Ty šmejde, to si zdovolil moc. Zapomněl si, kdo já jsem. Blbej. Ukaž hlavu. To jsem přesně čekal. No to prolítlo. To je smradu. Už je po něm? No, je po něm. Já si to rovnou vemu. Náboje se hodí, že jo? Ale nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad. Ale počkat. Já to tady vymlátím. Jestli to jde teda, vymlátit. A pak je sem teprve pustím, protože oni se jinak budou strašně plíst. Takhle přivážu k autu. Ne, já tě přivážu k bombě. To bude švanda. Dostal jsem za to něco, nedostal. Taková zábava. Teď si vemu nějaký náboj, aspoň co to tamhle? Bedna. Náboje, ať mám něco jiného než pistolku konečně. 6 raket mám, dobrý. Tady bych si ty náboje vzal rovnou. Oni ty lidi nevylezou, dokud je sem nepustím, ty zlí. Vypadá to, že ne? Vypadá to opuštěně. Tak bych to tady nejdřív vyčistil nějakým vrtulníkem, který tady mají určitě ukrytej. Hele, tady jo. Jo, takže tady vy jste si chtěli tady s tím střílet po mně. Že já vám to seberu. Jsem zvědavý. Jestli s tím ta hra počítá. Já nemůžu skákat. Já mám to tady. Ostřelovač. Kde seš, ty šmejde? To si dovolovat nebudeš. To jsme si nedomluvili. Tady odprásknu, tohle tady krájím. Zábradlí blbý. Musím sem.
zmáčknu co? Nemůžu. Generátor. Bouchnul. No teprve bouchne. Tak, co ještě tady potřebuje nakrájet? Tohle bombička, to bych mohl použít na nějakého člověka. Tak, trochu se mi to tady vyčistil, měli tady moc bordelů. Ještě někdo? Ano, no tam, no tam. Tady něco je? No jo, generátor. Nádrže. Ještě něco tam svítí červeně. No už ne. Takže tohle tady je v celku. Nebudu trpět takové věci. Tohle je zavřená brána. Tak. To by bylo asi všechno, co já tady můžu udělat teďka. Nebo teda většina. Nic dalšího na rozkrájení tady nevidím. Že je na čase to zahodit. Pustit je dovnitř. Čko. 4, 3, 4, 3, 1, 3. Pojďte, prdělové. No, vylezete až teprve teď, co sraby. Pajdolu. No, hezká pirueta. That mounted gun is tearing us to shreds. Take it out, Scorpio. Ale teď on tam nemá ten rotačák. Já tam kouká bezradně. Nikam nebudeš utíkat. Tak. Tak si tady odletíš na Mars. To snad přežil, ne? Snad ne teda. Ty to tady zkoušíš, já se na tebe asi podívám ručně. Ale ty budeš mít granáty, máš zafačenovanou hlavu. Kam zdrháš? Má granát, ale jenom jeden. Jo, ještě musím 50 lidí zabít tímhle útokem na blízko, pak bude další ocenění. To bude horší, jo. To moc často nedělám tohle totiž. A no, jak hladce procházejí. Sakra. To jsem úplně nechtěl. Někdo tady kulomet čím? Horší.
tady trošku zapálím. A palmu to skácelo. Tady ty trávy. Tady vyřídím ručně. O, pojď hezky do rány, tak a dál se nemohu zatočit. Hezky ses mi tam připravil. Ještě něco? Asi to si radši vemu, abych s tím mohl líp šašit. Tak kde jedete? Pojeďte. Jož takhle blízko. Čau. Vy parchanti. Tady jsem čekal, že přijedete. Přesně takhle. Poukni. Ještě to nemá? Má, no. Tak se mi to líbí. A granát. Co si vemu? Tak kolik to je procent? 77. Tak to vyžírat nebudu. No, nový mise na novém území. Nebo tady už jsme byli. Jak už jsme byli, ale jsou tady nové věci. Takže jsem tady, tady můžu mít novou misi a tamhle další. Nový stronghold, jo. A tady to jako už další strongholdy tam nebudou, nebo co, že tady to nenabíhá? Stronghold. Kdo ví? No tak já si vemu tu nejbližší misi, což je tohle. Tentokrát tady nemají vrtulník. Musím ručně. A nebo se ho možná přehlíd. Zdá se mi, že ne. 200 metrů. Metrů. A jsem tady. Tohle jsem ještě neřídil. Are in for a deadly surprise. A witness is going to testify against the nephew of that blubber gut Raza. I want you to bring me this witness. He will give me leverage over the roaches. I'm going to ride them raw on this one. To find him, you must go to the nearby radar station and download his whereabouts from their GPS onto your PDA. You really have to love science sometimes, comrade. Tak nový pohled.
prostředka vozidla, který jsem tam zanechal. Tak hlavně je to není na čas a není to chránění nějakýho pablba. Oni chtějí, abych jel motorkou. Co, to určitě. Radarová základna. Jak se tam dostanu? To je tamhle to, jo? Tam jak vidím. A hele, tady vede cesta, to ani nebylo vidět. Tak se v dálce mlží ten vzduch. A se víc nejede, no. Ono, kdyby to víc jelo, tak se stejně vysekám. Bedna. Ne. Takhle to dopadá, když vidím bednu. Ale jsem si vzpomněl teďka. Je traktor. Na to. Stojí ten zakuklenec. Takže jak jsem našel tu lebku jednu, tak myslím, že jich tam má být 100. A zatím jsem našel jenom jednu. To je moje nejoblíbenější vozítko. Jau. Pravý gangster jezdí traktorem. Ještě, že to tak blízko. Ne, tuhle si smetu. No dobře. Zakvíleli kola a jedu. A zdar prdi. Co děláte? Nevidíte farmáře nevinnýho? Takže to je ještě daleko. Jsem si měl vzít něco lepšího teda. Podívám se tady dolů. Nebo radši ne. A kdybych šel pěšky, tak by to bylo rychlejší teda. Jako na schvál tady nic nejezdí. No to bylo 700 metrů, už je to kilometr zase. Nějaká tibetská stavba, k mojí ve zvyku. Co to? Hej! Co to má být? Mně se to seklo. Drze se mi to seklo. Dobrý, no. Tak to asi budu muset natvrdo ukončit.